leden. Nový rok. Znáte to, jak si člověk má na začátku roku sestavit seznam předsevzetí a snažit se stát se lepším člověkem? Problém je v tom, že pro mě není zrovna jednoduché vymyslet něco, v čem bych se mohl zlepšit, protože už tak jsem jeden z nejlepších lidí, co znám. Letos jsem si tedy dal předsevzetí, že budu pomáhat ke zlepšení ostatním. Ale zjišťuju, že jsou lidi, co nějak neocení, když se jim člověk snaží pomoct. Například mámě jsem doporučil a povídá mi, myslím, že by se směla snažit jíst ty brambůrky tišeji. Jedné věci jsem si všimnul hned, a to, že členové mojí rodiny se svých novoročních předsevzetí nedokážou držet vůbec. Máma tvrdila, že ode dneška začne chodit do posilovny, ale celé odpoledne koukala na telku. A táta říkal, že bude držet přísnou dietu, jenže po večeři jsem ho přistihl v garáži, jak se cpe koláčem. Dokonce ani můj mladší bratr Manny svoje předsevzetí nedodržel. Dneska ráno všem sdělil, že už je velký kluk a že už nepotřebuje dudlíka. A pak ten svůj nejoblíbenější hodil do koše. No, tak tohle novoroční předsevzetí Manny mu nevydrželo ani minutu. Za chvíli se v koši zoufale přehraboval a hledal svůj vyhozený dudlík. Jediný, kdo si v naší rodině žádné předsevzetí nedal, je můj starší bratr Rodrik. A to je škoda, protože ten by měl mít seznam dlouhý asi tak 0,5 kilometru. Rozhodl jsem se tedy sestavit program, který by měl Rodrikovi pomoct stát se lepším člověkem. Nazval jsem ho 3x a dost. V podstatě šlo o to, že kdykoliv uvidím, že Rodrik něco provede, napíšu mu do tabulky křížek. Rodrik nazbíral 3 křížky dřív, než jsem si vůbec stačil rozmyslet, co znamená to a dost. Tak mě napadá, jestli by nebylo lepší, abych své předsevzetí odpískal taky. A krom toho, když jsem mámu už asi po milionté upozornil, ať nekřoupá brambůrky tak nahlas, podotkla docela trefně, každý nemůže být tak dokonalý jako ty, Gregory. A z toho, co jsem zatím viděl, má nejspíš pravdu. Čtvrtek. Táta to zase zkouší s tou dietou a to pro mě není zrovna nejlepší zpráva. Už asi 3 dny neměl ani kousek čokolády a je super protivný. Ach jo, letos jsem z dárky pěkně dopadl. Když jsem na Boží hod přišel dolů a našel jsem v punčoše jenom deodorant a cestovní slovník, věděl jsem, že je zle. Jak je člověk na 2. stupni, tak dospělý nejspíš usoudí, že už je moc starý na hračky a vůbec na věci, co jsou opravdu zábavné. Letos jsem dostal většinou knížky nebo oblečení. Nejvíc se hračce podobal dárek od strejdy Charlieho. Když jsem to rozbalil, ani jsem nevěděl, co to jako má být. Byl to takový velký plastový kruh a k němu přidělaná síť. Strejda Charlie mi vysvětlil, že to je koš na prádlo do mého pokoje. Prý si ho mám pověsit na dveře a házet do něj špinavé prádlo a oblečení, aby to bylo zábavnější. Nejdřív jsem myslel, že to je vtip, ale pak jsem si uvědomil, že to strejda myslí vážně. Takže jsem mu vysvětlil, že já se o svoje špinavé prádlo nestarám. Řekl jsem mu, že použité věci prostě házím na zem a máma je pozbírá a donese dolů do prádelny. Za pár dnů se mi pak všechno vrátí v pěkně poskládaných hromádkách. Řekl jsem strejdovi, ať ten koš na prádlo vrátí a dá mi peníze, že si koupím něco, co budu opravdu používat. Jenže se ozvala máma. Prohlásila, že koš na prádlo je podle ní skvělý nápad. A pak ještě dodala, že odteď se budu o svoje prádlo starat sám. Takže když to tak vezmu kolem a kolem, strejda Charlie mi k Vánocům nadělil novou povinnost. Je to hrůza, co jsem letos dostal za nemožné dárky. Posledních pár měsíců jsem se fakt snažil si všechny předcházet a myslel jsem, že se mi to o Vánocích vyplatí. Teď, když si mám prát sám, jsem docela rád, že jsem dostal tolik oblečení. Při troše štěstí to doklepu do konce školního roku dřív, než mi dojdou čisté věci. Pondělí. Když jsme s Roulím dneska přišli na autobusovou zastávku, čekalo nás nepříjemné překvapení. Na ceduli zastávky byl přilepený kus papíru, že ode dneška se mění trasa našeho autobusu. A to znamená, že budeme muset chodit do školy pěšky.
Teda fakt bych si rád promluvil s tím géniem, co to vymyslel, protože naše ulice je skoro půl kilometru od školy. Museli jsme dneska s Rowlím utíkat, abychom to stihli včas. Nejhorší ovšem bylo, že když kolem projížděl náš obvyklý autobus, byl plný dětí z Wearley Street, což je hned vedle nás. A když nás míjel, tak ti z Wearley Street pospěšně pokřikovali, což mě fakt štvalo, protože přesně tohle jsme dřív dělali my, když jsme míjeli je. Táta dneska zaznamenal docela slušné vítězství. Nejhorší teenager u nás v okolí je jistý Lenwood Heat a to je něco jako tátův úhlavní nepřítel. Na Lenwooda Heata už táta volal policajty aspoň 50krát. Lenwoodovi rodiče už měli nejspíš toho jeho řádění dost, protože ho poslali do vojenské akademie. Člověk by myslel, že táta bude spokojený, ale podle mě by se uklidnil teprve, až by všichni teenageři na planetě skončili v polepšovně, v Alcatrazu nebo tak něco. A to včetně Rodrika. Včera dali máma s tátou Rodrikovi peníze na učebnice, aby se začal učit na postupové zkoušky. A on si za ně místo toho nechal na rameno vytetovat název své kapely Výbušná plůna. Já mám ještě chvilku čas, než ze mě bude teenager. Ale jsem přesvědčený, že hned potom se mě táta bude snažit při první příležitosti poslat někam pryč. Pondělí. Tak asi poslední týden Manny každý večer vyleze z postele a přijde dolů. A máma mu dovolí, aby si s námi sedl a koukal na telku místo, aby ho poslala zpátky do postele. To fakt není fér, protože když je u toho Manny, tak já se nesmím koukat na žádný pořad, co se mi líbí. Řeknu k tomu jenom jedno. Když já byl malý, tak žádné vylezání z postele neexistovalo. Jednou nebo dvakrát jsem to udělal, ale táta to hodně rychle zarazil. Táta mi každý večer četl z knížky, která se jmenovala Strom přání. Byla to fakt dobrá knížka, jenže zezadu na ní byl obrázek autora. Jmenoval se Shel Silverstein. Jenže Shel Silverstein vypadá spíš jako lupič nebo pirát, než jako člověk, co píše knížky pro děti. Táta asi věděl, že mám z toho obrázku strach, protože jednou, když jsem zas vylezl z postele, tak mi povídá: jestli dneska ještě jednou z té postele vylezeš, tak nejspíš na chodbě narazíš na Shela Silversteina. A bylo vymalováno. Od té chvíle až dodnes v noci nevylézám z postele, dokonce ani když se mi fakt chce na záchod. Myslím, že máma s tátou Mannymu žádnou ze Silversteinových knížek nečetli, což nejspíš taky vysvětluje, proč pořád leze z postele, i když by měl spát. Slyšel jsem něco z toho, co naši Mannymu čtou a řeknu vám jedno. Lidi, co ty knížky píšou, si našli pěkný kšeft. Nejsou tam skoro žádná slova, takže napsat jednu takovou může trvat asi tak 5 vteřin. No řekněte sami, medvídek smutný, chce se mu spát. Medvídek usnul, medvídek rád. Konec. Sobota. Po těch 2 týdnech, co jsem musel chodit do školy pěšky, jsem se fakt těšil, že 2 dny nebudu muset dělat nic. Koukat v sobotu na telku je problém, protože tam nedávají nic než bowling a golf. Navíc do okna svítí slunce, takže člověk stejně skoro nevidí na obrazovku. Dneska jsem chtěl přepnout program, ale dálkové ovládání leželo na konferenčním stolku. Zrovna se mi pohodlně sedělo, na klíně jsem měl misku s lupínky a vůbec se mi nechtělo vstávat. Pokusil jsem se použít sílu a donutit ovládání, aby se vzneslo a levitovalo ke mně, ačkoliv jsem to už zkoušel asi milionkrát a ani jednou to nevyšlo. Dneska jsem se snažil určitě 1/4 hodiny a fakt hodně jsem se soustředil, ale nic. Jenom škoda, že jsem nevěděl, že táta celou dobu stojí za mnou. Táta řekl, ať koukám jít ven a trochu sportovat. Tvrdil jsem mu, že přece sportuju pořád a že zrovna dneska ráno jsem použil tu posilovací lavici, co mi koupil. Totiž táta mě tak otravuje s tím sportem a cvičením proto, že má šéfa, ten se jmenuje Warren, a ten Warren má 3 kluky, co jsou úplní blázni do sportu. No fakt fanatici. A táta vidí mladé Warreny den co den u nich před domem na trávníku, když kolem jede z práce. Takže bych řekl, že je docela zklamaný, když pak přijede domů a vidí, co dělají jeho synové. No, zkrátka táta mě prostě vyhnal z domu. Vůbec jsem nemohl přijít na nic zábavného, co by se dalo dělat, ale pak jsem dostal nápad.
Vzpomněl jsem si, že jsem viděl v televizi, jak vědci vytvořili časovou schránku. Dali do ní takové věci jako noviny a DVD a tak. Pak ji zakopali do země. Šlo o to, že za pár set let na ně někdo narazí a vykopejí. A tak se dozví, jak žili lidé z naší doby. Řekl jsem o tom nápadu Rowleymu a vypadalo to, že se mu docela zamlouvá. Požádal jsem ho, ať do té časové schránky věnuje pár věcí a to najednou začal couvat. Řekl jsem mu, ať tam dá něco ze svých vánočních dárků, aby ti lidi v budoucnosti, co schránku otevřou, dostali do ruky fakt dobré věci. Rowley prohlásil, že to není fér, protože já tam žádné svoje dárky nedávám. Tak jsem mu musel vysvětlit, že bychom před lidmi z budoucnosti vypadali fakt úplně nemožně, kdyby tu krabici otevřeli a našli by tam jenom oblečení a knížky. Pak jsem ještě nabídl, že přihodím $3 z vlastních peněz, abych mu dokázal, že taky něco obětuju. Toho zřejmě dostatečně přesvědčilo, takže na to věnoval jednu svou novou videohru a ještě pár dalších věcí. Upřímně řečeno, měl jsem tajný plán, o kterém jsem Rowleymu neřekl. Věděl jsem, že dát do schránky ty peníze je chytrý tah, protože budou mít v budoucnosti mnohem větší cenu než $3. Takže je naděje, že ten, kdo schránku najde, se vrátí v čase zpátky a odmění mě za to, že jsem z něj udělal boháče. Napsal jsem papírek a strčil jsem ho do krabice, abych si pojistil, že ten, co to najde, bude přesně vědět, komu za to poděkovat. Stálo tam: pro nálezce. Peníze jsou od Grega Heffleyho. Surrey Street 12. Našli jsme s Rowleym krabici od bot a všechny ty věci jsme do ní dali. Pak jsme ji oblepili izolačkou. Napsal jsem ještě pár slov navrch na krabici, aby ji náhodou někdo neotevřel moc brzo. Napsal jsem: neotvírat dřív, než bude možné cestování časem. Z naší garáže jsem si vzal Reach. Jen co jsme si s Rowleym našli šikovné místečko na kopání, hned jsme narazili na problém. Země byla zmrzlá úplně na kost a nedokázali jsme do ní ani rýpnout. Několik minut jsem se snažil a pak jsem předal Reach Rowleymu. Taky s tím moc nehnul, ale schválně jsem ho nechal dělat dost dlouho, aby měl pocit, že taky nějak přispívá ke zdaru věci. Pak jsme krabici strčili do té jámy, co jsme vykopali, a zahrabali jsme ji, jak nejlíp to šlo. Škoda, že se Rowley víc nesnažil, protože ta naše časová schránka nebyla tak docela zakopaná. Doufám, že s ní nikdo nic neprovede, protože tam musí zůstat aspoň pár set let. Pondělí. Vzpomínáte, jak Manny zkoušel přestat s dudlíkem? Včera ráno táta vyházel úplně všechny dudany, co Manny měl. A Manny začal příšerně vyvádět. Máma ho dokázala uklidnit jedině tak, že vyhrabala jeho starou deku, co jí říkal Cicka. Cicka byla původně modrá deka, co máma Mannymu upletla k prvním narozeninám, a byla to láska na první pohled. Manny tu věc sebou nosil všude, kam se hnul. Dokonce si ji nenechal od mámy sebrat ani na tak dlouho, aby ji mohla vyprat. Začala se rozpadat a než byly Mannymu 2, zbylo z jeho deky prakticky jenom pár kusů vlny slepených rozinkami a holuby z nosu. Někdy tou dobou, myslím, začal Manny své dece říkat Cicka. Poslední 2 dny Manny tahá Cicku podobně, jako když byl malinký, a já se snažím vyhýbat se mu, jak jenom to jde. Středa. Už mě vážně unavuje chodit každý den do školy pěšky, tak jsem dneska ráno mámu požádal, jestli by mě a Rowleyho neodvezla. Zatím jsem si ji neřekl, protože ona má na autě spoustu takových těch trapných nálepek a lidi u nás ve škole umějí být dost brutální, pokud jde o tyhle věci. Pokusil jsem se nálepky otrhat, ale lepidlo, co na ně dávají, vydrží déle než to auto. Na jedné té nálepce bylo třeba napsáno: můj syn je absolventem mateřské školy Medvídkov. Dneska jsme se s Rowleym nechali od mámy odvést, ale řekli jsme jí, ať nás vyloží až za školou. Jenže jsem udělal tu pitomou chybu, že jsem si v autě zapomněl batoh a máma mi ho o 4:00 dovezla. A samozřejmě, že zrovna dneska se musela rozhodnout, že začne chodit do té posilovny. Vešla do třídy, na sobě měla příšerné leginy a čelenku a povídá: tohle jsi zapomněl, miláčku. A aby toho nebylo málo, 4:00 je zrovna ta jediná, kterou mám společně s Holly Hillsovou. A letos se celou dobu snažím udělat na ní dobrý dojem.
Řekl bych, že tenhle trapas mě připravil tak o 3 týdny tvrdé práce. A taky nejsem jediný, kdo se snaží na Holly zapůsobit. Myslím, že jsou do ní zamilovaní skoro všichni kluci z naší třídy. Holly je 4. nejhezčí holka z ročníku, ale ty první 3 už s někým chodí. Takže spousta kluků jako já dělá, co může, aby to u ní měla dobré. Pokoušel jsem se vymyslet nějaký způsob, jak se odlišit od toho davu čumilů, co se jim Holly líbí. A myslím, že jsem na to konečně přišel. Humorem. Kdykoliv je poblíž Holly, snažím se uplatnit svoje nejlepší čísla. Používám k tomu Rowleyho jako parťáka a dokonce jsem s ním nacvičil pár slušných vtipů. Obzvláště se mi povedl jeden vtipný dialog. Rowley se mě ptá, co to žvejkáš? A já povídám čokoládu. A Rowley na to, kde jsi ji splašil? A já mu řeknu, upadla jednomu psovi. No a všichni se smějí. Jediný problém je, že Rowley se se mnou začal přetahovat o to, kdo co řekne. Takže si nejsem jistý, jestli nám to partnerství vydrží na delší dobu. Pátek. Zvykl jsem si teď dát si vždycky hned po škole šlofíka. Já tyhle zdřímnutí prostě miluju. Vyspat se odpoledne je jediný způsob, jak si dobít baterky a většinou hned, jak přijdu domů, už jsem v posteli. Vlastně už jsem skoro expert na spaní. Jak jednou usnu, prospím prakticky všechno. Úterý. Nerad to říkám, ale mám pocit, že se to odpolední spaní začíná projevovat na známkách. Já jsem totiž obvykle dělal úkoly, když jsem přišel ze školy domů a večer jsem pak koukal na telku. V poslední době jsem se snažil psát úkoly a přitom koukat na telku a občas to moc nejde dohromady. Včera jsem ze zeměpisného testu dostal 0 bodů. Ale na svou omluvu musím říct, že je fakt těžký učit se zemák a přitom koukat na fotbal. Ale podle mě by nás ve škole neměli nutit učit se věci nazpaměť, protože stejně jednou bude každý mít osobního robota, který mu řekne všechno, co bude potřebovat vědět. Když mluvíme o učitelích, Craigová byla dneska v hodně mizerné náladě. To proto, že se ztratil velký slovník, který obvykle mívá na stole. Jsem přesvědčený, že si ho někdo jenom půjčil a zapomněl vrátit, ale ona pořád používala slovo ukradl. Pak Craigová řekla, jestli ten slovník nebude zpátky na mém stole do konce hodiny, nikdo nesmí o přestávce ven. Prohlašuji, že teď půjdu ven ze třídy a jestli pachatel slovník na stůl vrátí, nebude to mít žádné následky a já se nebudu nikoho na nic ptát. Pak určila Patty Farrellovou za dozor a odešla. Patty takovéhle úkoly bere hodně vážně, takže když velí ona, nikdo si netroufne nic provést. Taky se nikdo ani nehnul. A Craigová samozřejmě splnila, co slíbila a nikoho o přestávce nepustila ven. A ještě povídá, všichni budete zůstávat ve třídě každý den až do té doby, než se slovník vrátí. Pátek. Už trčíme o hlavní přestávce ve škole 3. den a slovník pořád nikde. Pár kluků, co už je nebavilo trčet každý den o přestávce ve třídě, se rozhodlo, že zkusí přijít na to, kdo ten slovník Craigové vzal. První, koho vyslýchali, byl jistý Cory Lamb. Podle mě Cory byl jejich první podezřelý, protože je chytrý a pořád používá dlouhá slova. Cory se ke zločinu přiznal skoro okamžitě, jenže se ukázalo, že to řekl jenom proto, že se složil pod nátlakem. Další na seznamu byl Peter Lynn a ten se za chvilinku přiznal taky. Uvědomil jsem si, že je jen otázka času, než se ti kluci pustí taky do mě. Takže jsem musel rychle něco vymyslet. Přečetl jsem dost knížek se Sherlockem samým, abych věděl, že občas člověka z Brindy dostane jenom chytrý mimoň. A tak jsem si řekl, že jestli tenhle případ vůbec někdo může vyřešit, je to Alex a Ruda. Tak jsme já a pár dalších kluků, co se taky báli, že to schytají, šli za Alexem, jestli nám pomůže. Řekli jsme mu, že potřebujeme, aby vypátral, kdo vzal paní Craigové ten slovník, ale on vůbec nevěděl, o čem mluvíme. Nejspíš byl tak zabraný do té knížky, co četl, že si posledních pár dnů vůbec nevšimnul, co se kolem něj děje. Navíc Alex stejně o přestávce nechodí ven a radši si uvnitř čte, takže trest paní Craigové na něj neměl žádný velký účinek. Bohužel Alex taky četl pár knížek o Sherlocku samým, tak řekl, že nám pomůže, když mu dáme 5 babek. To bylo teda totálně nefér, protože Sherlock sami si účtuje jenom 5 centů.
Ale já a ostatní jsme se dohodli, že to stojí za to, tak jsme dali dohromady peníze a těch $5 jsme vyplázli. Vyložili jsme Alexovi všechna fakta, která jsme k případu znali, ale moc toho nebylo. Pak jsme se ho zeptali, jestli nám poradí, jak na to. Čekal jsem, že si Alex začne dělat poznámky a sypat ze sebe nějaké vědecké bláboly, ale on jen zavřel tu knihu, co četl, a ukázal nám přebal. A nebudete tomu věřit, ale on to byl ten slovník. Alex vysvětlil, že ten slovník studuje, protože se připravuje na celostátní soutěž v pravopisu, co bude příští měsíc. Tak tohle bychom byli rádi věděli předtím, než jsme mu vyklopili těch svých 5 babek. Na nějaké stěžování ale nebyl čas, protože se Craigová měla každou chvilku vrátit. Cory Lamb knihu Alexovi sebral a položil ji na katedru. Jenomže zrovna v tom momentě vešla Craigová. Nakonec se ukázalo, že Craigová to s těmi žádnými následky nemyslela tak docela vážně, takže Cory Lamb bude ještě 3 neděle trčet přes poledne ve třídě. Na druhou stranu Alex Aruda mu tam aspoň bude dělat společnost. Únor. Pátek. Tak tedy dneska jsem neměl zrovna nejlepší den. Nejdřív jsem zvoral písemku z fyziky. Při 6. hodině jsem usnul a tentokrát totálně. Učitel se mnou musel zatřepat, aby mě vzbudil. Za trest jsem si musel jít sednout před tabuli. Mě to docela vyhovovalo, protože jsem tam mohl spát bez vyrušování. Jenom bych byl radši, kdyby mě někdo vzbudil, když 6. hodina skončila, protože jsem se probral teprve, až když začala další. V té hodině, kde jsem se vzbudil, učila paní Loriová. Dala mi trest a v pondělí musím zůstat po škole a odkroutit si ho. Dneska večer jsem měl takové abstinenční příznaky, že jsem se celý klepal, ale neměl jsem žádné peníze, abych si došel do krámu pro limonádu nebo pro bonbony. Tak jsem udělal něco, na co nejsem moc pyšný. Šel jsem k Rowlimu a vyhrabal jsem tu časovou schránku, co jsme zakopali u něj na zahradě. Ale udělal jsem to jen proto, že jsem byl zoufalý. Odnesl jsem krabici k nám domů, otevřel jsem ji a vytáhl jsem z ní své $3. Pak jsem šel do večerky a koupil jsem si velkou limonádu, balíček gumových medvídků a čokoládovou tyčinku. Cítil jsem se trochu provinil, že ta naše časová schránka nezůstala zakopaná 300 let. Na druhou stranu je docela hezké, že ji nakonec otevřel jeden z nás, protože jsme do ní dali pár fakt hustých věcí. Pondělí. Neviděl jsem moc, co mám od toho trestu čekat, ale jakmile jsem vešel do místnosti, kde seděli ostatní poškoláci, moje první myšlenka byla: mezi tyhle budoucí zločince nepatřím. Sedl jsem si na jedinou volnou židli a ta byla před jistým Leonem Rickettem. Leon není zrovna ten nejchytřejší kluk v celé škole. Trest dostal za to, co udělal, když ve třídě na okno sedla vosa. Zkrátka, místo plácačky na mouchy použil židli, tak si to umíte představit. Zjistil jsem, že když je člověk po škole, vlastně jen sedí a čeká, až bude konec. Nesmí se tam číst, ani dělat úkoly, ani nic, což je podle mě pěkná pitomost, protože většině těch, co tam seděli, by se trocha učení docela hodila. Pozor na nás dával pan Ray a obvykle měl celkem přehled. Jenže kdykoliv se podíval jinam, Leon mě cvrknul do ucha nebo mi do něj zašťoural nasliněným prstem nebo tak něco. Nakonec si ale Leon přestal dávat pozor a pan Ray ho přistihl s prstem v mém uchu. Ray řekl, že jestli se mě Leon ještě jednou dotkne, bude mít velký průšvih. Věděl jsem, že mě Leon stejně bude otravovat dál a rozhodl jsem se, že mu to zarazím. Jen se Ray obrátil zády, tleskl jsem, aby to vypadalo, že mi Leon dal facku. Vykřikl jsem "Jou!" Pan Ray se obrátil a řekl Leonovi, že mu prodlužuje trest o další půl hodinu a že zítra bude po škole znova. Cestou domů jsem si říkal, že to možná ode mě nebyl nejchytřejší tah. Neumím běhat zrovna moc rychle a půl hodiny není zas tak velký náskok. Čtvrtek. Ve škole nikdo nemluví o ničem jiném, než o velkém valentýnském tanečním večírku, co bude příští týden. Je to letos poprvé, co se u nás ve škole něco takového pořádá a všichni jsou z toho celý pryč. Někteří kluci u nás ve třídě už dokonce žádali holky, jestli s nimi na ty tanečky půjdou. Já a Rowley jsme momentálně staří mládenci, ale to neznamená, že tam nemůžeme dorazit ve velkém stylu.
Říkal jsem si, že kdybychom s Rowlím dokázali splašit nějaké peníze, mohli bychom na večírek přijet v limuzíně. Jenže když jsem volal do té společnosti, co limuzíny pronajímá, chlápek na dispečinku mi pořád říkal madam. Tak ten tedy moje peníze nedostane, za to vám ručím. Večírek je už příští týden, takže mi došlo, že budu asi potřebovat něco na sebe. Jsem trochu v průšvihu, protože skoro všechno to oblečení, co jsem dostal k Vánocům, jsem použil a už nemám skoro nic čistého na sebe. Prohrabal jsem špinavé oblečení, jestli by se tam nenašlo něco, co bych si mohl vzít podruhé. Rozdělil jsem ty věci do 2 hromad. Na ty, které se dají vzít znova, a na ty, ve kterých by mě rovnou poslali ke školní ošetřovatelce na školení o hygieně. V první hromadě jsem našel košili, která nebyla až tak zlá, až na to, že měla na levé straně flek od želé. Bude tedy stačit, když se při večírku vždycky postavím tak, abych měl Holly Hillsovou napravo. Svatý Valentín. Včera jsem byl dlouho vzhůru a vyráběl jsem valentínky pro všechny ve třídě. Jsem si jistý, že naše škola je v celém státě jediná, která ještě nutí žáky, aby si všichni navzájem dávali valentínky. Loni jsem se na tu výměnu přáníček docela těšil. Večer před Valentínem jsem strávil spoustu času tím, že jsem vyráběl úžasnou valentínku pro jednu holku jménem Nataša, co se mi dost líbila. Napsal jsem jí: milovaná Natašo, pro tebe hoří oheň v mém srdci. Tak silný, že jen uhlíky z něj vyvařily vodu z 1000 van. Tak prudký, že sněhuláci na celém světě si zoufají. Nech se obejmout hřejivým žárem mé lásky. Jen tvůj polibek může utišit plameny, které mě tak spalují. Tobě k nohám skládám svou lásku, svou touhu, svůj život. Greg. Ukázal jsem to přání mámě, aby mi opravila pravopisné chyby, ale ona řekla, že to, co jsem napsal, se nehodí pro můj věk. Prý jsem měl koupit Nataše nějakou malou bombonieru nebo tak. Ale přece si nenechám v lásce radit od matky. Ve škole všichni chodili po třídě a dávali si přáníčka navzájem do schránek. Já jsem ale to svoje donesl Nataše osobně. Počkal jsem, až si to přečte a těšil jsem se, co ona vyrobila mě. Nataša se chvíli hrabala v krabici a pak vytáhla takovou lacinou koupenou valentínku, co měla pro svou kamarádku Chantel, která ale byla ten den nemocná. Nataša škrtla jméno kamarádky a napsala tam místo něj moje. Takže je vám asi jasné, proč jsem letos z té akce nebyl moc nadšený. Včera jsem dostal báječný nápad. Věděl jsem, že přání pro všechny ve třídě vyrobit musím, ale místo, abych se rozněžňoval a psal lživé hlouposti, řekl jsem všem přesně, co si o nich myslím. Trik byl v tom, že jsem ty valentínky nepodepsal. Jamesovi jsem třeba napsal: milý Jamesy, smrdíš. Pár lidí si stěžovalo naší učitelce, paní Reiserové, a ona se pak pokoušela přijít na to, kdo je psal. Věděl jsem, že si Reiserová domyslí, že pachatelem je ten, kdo žádnou takovou valentínku nemá. Ale na to jsem byl připravený, protože jsem taky jednu napsal sám sobě, stálo na ní: milý Gregu, já tě fakt nenávidím. Po výměně přání přišel valentýnský taneční večírek. Původně to měl být opravdu večírek, tedy večer, ale nejspíš nesehnali dost rodičů, co by dobrovolně dělali garde. Tak to uspořádali pěkně uprostřed školního dne. Kolem 1 odpoledne začali učitelé všechny schánět dohromady a honit do tělocvičny. Každý, kdo nechtěl vypláznout $2 za vstup, šel dolů k panu Rayovi studovat. Bylo nám ale dost jasné, že studovat znamená totéž jako být po škole. Ostatní jsme šli do tělocvičny a posedali jsme si dokola. Nevím proč, ale všichni kluci seděli na jedné straně tělocvičny a holky na druhé. Když se všichni sešli, učitelé pustili muziku. Ale ten, kdo ty písničky vybíral, nemá ani ponětí, co dneska děti poslouchají. Asi tak první 4 hodinu se nikdo ani nehnul. Pak pan Phillips, poradce pro výběr povolání, a školní ošetřovatelka Powellová napochodovali doprostřed tělocvičny a začali tancovat. Powellová a Phillips si nejspíš mysleli, že když začnou tancovat oni, všechny děti taky přijdou na parket a přidají se. Ale ve skutečnosti se bezpečně postarali o to, aby všichni zůstali sedět. Nakonec ředitelka Menciová vzala mikrofon a prohlásila: ten, kdo
kdo sedí, se musí zvednout a jít tancovat. Závisí na tom 20% vašeho hodnocení z tělocviku. V té chvíli jsem se já a pár dalších kluků pokusili vytratit a zmizet dolů k panu Rayovi, ale chytili nás, protože východy blokovali učitelé. A bylo taky jasné, že to Menciová s těmi známkami myslí vážně. Chodila po tělocvičně s Underwoodem, co nás má na tělocvik, a ten si sebou nosil notýsek. Už takhle mi v těláku hrozí průšvih, takže mi bylo jasné, že se do toho budu muset vážně dát. Nechtěl jsem ale před ostatními ve třídě vypadat jako idiot. Tak jsem vymyslel ten nejjednodušší pohyb, který by se dal ještě kvalifikovat jako tanec. Bohužel pár kluků, co mělo taky strach o svoje známky z těláku, si všimlo, co dělám a hnali se ke mně. Za chvíli už byla kolem mě banda tupců, co se mi pokoušeli ukrást nápad. Chtěl jsem se od nich dostat co nejdál a rozhlédl jsem se po tělocvičně, jestli najdu nějaké šikovné místečko, kde si budu moct tancovat v klidu. Přitom jsem uviděl Holly Hillsovou a uvědomil jsem si, proč jsem sem vlastně vůbec chodil. Holly tancovala s kamarádkami uprostřed tělocvičny a já jsem tím svým krokem tancem zamířil pomalu k nim. Všechny holky byly spolu v jedné velké partě a tancovali jako profíci. Nejspíš proto, že všechen volný čas tráví koukáním na MTV. Holly byla přímo uprostřed té skupiny. Chvíli jsem tancoval kolem a snažil se najít škvírku, ale marně. Nakonec toho Holly nechala a šla si pro pití a já jsem věděl, že tohle je moje velká šance. Jenže zrovna v momentě, kdy jsem se chystal přistoupit k Holly a říct jí něco vtipného, jako blesk z čistého nebe, odněkud vyletěl Fragley. Začal pokřikovat. Celý obličej měl upatlaný od růžové polevy, takže byl zřejmě nadopovaný cukrem z těch muffinů, co podávali jako občerstvení. Každopádně ale totálně zkazil chvíli, která mohla být pro mě a Holly hodně významná. O pár minut na to večírek skončil. Na nikoho jsem po vyučování nečekal, protože jsem potřeboval být chvíli sám. Po večeři mi máma řekla, že venku ve schránce je valentýnský dopis a na něm moje jméno. Když jsem se jí ptal, od koho je, řekla jenom od někoho výjimečného. Letěl jsem do schránky pro přání a musím přiznat, že jsem z toho byl celý pryč. Doufal jsem, že to je od Holly, ale ve škole je nejméně 4 nebo 5 dalších holek, od kterých bych taky docela rád dostal valentýnku. Přání bylo ve velké růžové obálce a na ní bylo ozdobně napsané moje jméno. Roztrhl jsem ji a víte, co jsem našel? Kus čtvrtky, ke které byl přilepený bonbon a bylo to od Rowleyho. Já s tím Rowleym občas fakt nevím. Březen. Sobota. Tuhle táta našel Mannyho deku neboli cicku na kanapy. Myslím, že nevěděl, co to je a tak ji vyhodil. Od té doby Manny obrací dům vzhůru nohama a tu deku hledá. A nakonec mu táta musel přiznat, že ji omylem vyhodil. No a Manny se mu včera pomstil, protože tátův model bojiště z války severu proti jihu použil jako hřiště. Manny si vylévá vztek taky na všech ostatních. Dneska jsem seděl na pohovce a staral jsem se o svoje a Manny ke mně přišel a řekl: Pupane! Nevěděl jsem, jestli pupan je nějaké dětské sprosté slovo nebo co, ale nelíbilo se mi, jak to zní. Tak jsem šel za mámou, že se zeptám, jestli ona ví, co to znamená. Bohužel máma zrovna telefonovala a když žvaní s některou svou kamarádkou trvá celou věčnost, než si člověka všimne. Konečně jsem mámu donutil, aby na vteřinu přestala mluvit, ale ona měla vztek, že ji ruším. Vysvětlil jsem jí, že mi Manny říká pupane a ona, co je to pupan? Tím mě na chvilku vyvedla z míry, protože přesně na to též jsem se chtěl zeptat já jí. Neuměl jsem jí odpovědět a tak se máma vrátila ke svému telefonu. Potomhle Manny věděl, že mi může říkat pupane, kdykoliv ho to napadne a taky to celý den dělal. Například na mě volal ze záchodu: Utři mi zádek, pupane. Asi jsem měl vědět, že žalovat na Mannyho mi k ničemu nebude. Když jsme byli s Rodrikem malí, žalovali jsme na sebe tak moc, že se z toho mohla máma zbláznit. Aby se nás zbavila, dala nám želvu žalobnici. Tenhle nápad máma vymyslela, když učila ve školce. Šlo o to, že když jsme já nebo Rodrik měli nějakou stížnost na toho druhého, měli jsme jí říct želvě a ne mámě. Rodrikovi to vyhovovalo skvěle, mě už míň. Velikonoce.
Když jsme dneska jeli autem do kostela, připadalo mi, že sedím na něčem lepkavém. A když jsem vystoupil a podíval jsem se na zadek svých kalhot, měl jsem ho celý od čokolády. Manny si sebou do auta vzal velikonočního zajíce a já jsem mu asi seděl na uchu nebo co. Věděl jsem, že Holly Hillsová a její rodina už jsou určitě uvnitř a vážně jsem nemohl potřebovat, aby si myslela, že jsem se pokadil nebo tak něco. Máma prohlásila, že o Velikonocích prostě nemůžu do kostela nejít a chvíli jsme se o to hádali. Pak se do toho vložil Rodrik se svým řešením a povídá, může si vzít moje kalhoty. Rodrik dobře ví, že o Velikonocích trvá mše vždycky nejméně 2 hodiny, takže jen hledal způsob, jak se z toho vyvlíknout. Jenže přesně v tom momentě zaparkoval vedle nás tátův šéf a jeho rodina. Veselé Velikonoce, Hefliovi, volal tátův šéf. Nakonec mi máma dala svůj svetr, že si ho mám jako uvázat kolem pasu. Já fakt nevím, co bylo horší, mít na sobě sváteční kalhoty celé popatlané čokoládou, nebo mít přes ně jako sukni uvázaný mámin růžový velikonoční svetr. Kostel byl dost plný. Jediná volná místa byla až vepředu, kde už seděl strejda Joe a jeho rodina. Tak jsme si sedli k nim. Rozhlédl jsem se a viděl jsem o 3 řady za námi Holly Hillsovou. Prakticky jistě nemohla vidět, co mám na sobě od pasu dolů, takže se mi ulevilo. Přibližně v polovině bohoslužby chodili s košíkem, aby lidé přispěli na chudé. Sám jsem žádné peníze neměl, tak jsem se šeptem zeptal mámy, jestli by mi nedala $1. Když pak košík přišel ke mně, dal jsem si záležet, abych ten $1 do košíku dal pěkně nápadně, ať Holly vidí, jak jsem štědrý. Ale když jsem tam ty peníze hodil, uvědomil jsem si, že mi máma dala $20, ne $1. Pokusil jsem se košík ještě zarazit a rozměnit to, ale bylo pozdě. Tedy doufám, že za tenhle dar budu mít v nebi aspoň nějaké plusové body. Jak jsem už říkal, velikonoční bohoslužba je super dlouhá. Jedna píseň trvala asi 5 minut a já začal hledat způsob, jak se zabavit. Manny to má v kostele vychytané. Naši mu dovolují brát si sebou kdeco, aby se zabavil. Když já byl v jeho věku, nesměl jsem si do kostela nikdy nic vzít. Najednou jsem dostal nápad. Naklonil jsem se k Mannymu a zašeptal jsem. Pupane. A Manny úplně zhysterčil. Začal ječet a všichni, co v kostele byli, se po nás otočili. Dokonce i kněz přestal mluvit a podíval se, co se děje. Máma nedokázala Mannyho uklidnit, takže jsme museli odejít. Ale místo, abychom vyšli postranním vchodem, pochodovali jsme pěkně prostřední uličkou. Když jsme šli kolem Hillsových, snažil jsem se tvářit tak cool, jak to šlo, jenže za těchto okolností to bylo dost těžké. Jediný, komu bylo ještě trapněji než mě, byl táta. Pokoušel se zakrýt si obličej farním zpravodajem, ale jeho šéf si ho cestou ven všiml a ukázal mu zvednutý palec. Středa. Od toho průšvihu v kostele je u nás doma trochu dusno. Máma na mě měla strašný vztek, že jsem Mannymu řekl pupane, takže jsem jí musel připomenout, že když to říkal on mě, nevadilo jí to. Máma pak to slovo zakázala všem a řekla, že jestli někoho přistihne, jak to říká, má týden domácí vězení. Není to poprvé, co máma zakázala doma říkat některé věci. Před nějakou dobou vyhlásila pravidlo, že se u nás nesmí mluvit sprostě, protože Manny se učil nová slova závratnou rychlostí. Kdykoliv někdo řekl před Mannym sprosté slovo, musel dát $1 do jeho nadávací láhve. Takže Manny bohatnul na mě a Rodrikovi. Pak to máma ještě vylepšila, protože zakázala i slova jako dementní a cvok a tak. Mně a Rodrikovi hrozilo, že budeme na mizině, takže jsme si vymysleli spoustu kódových slov, která znamenala přesně totéž, co ta zakázaná. A od té doby je používáme. Používali jsme výrazy jako třeba decentní moku a tak podobně. Občas zapomenu zase přepnout na normální řeč, i když jsem ve škole. A pak vypadám jako pitomec. Zrovna dneska David Nestor vyplivnul žvíkačku tak, že mi přistála rovnou ve vlasech. To mě naštvalo tak, že jsem mu to dal pořádně sežrat. Ale nemám pocit, že by si z toho moc dělal. Zakřičel jsem na něj. Ty jeden malinový plastový chechtací medvěde.
A další věc, co se změnila od Velikonoc, je to, že táta teď na mě i na Rodrikovi pěkně sedí. Táta donutil Rodrika, aby se přihlásil do přípravného kurzu na výšku a mě přiměl chodit na žákovský fotbal. Dneska večer bylo rozřazování. Trenéři všechny kluky seřadili a nechali je dělat testy obratnosti. Museli jsme obíhat s míčem mezi kužely a tak. Snažil jsem se ze všech sil, ale dostal jsem hodnocení alfa minus minus, což předpokládám, že je dospělácké kódové označení pro nestojíš za nic. Po testech nás rozřadili do týmů. Doufal jsem, že dostanu nějakého trenéra, se kterým je legrace a nebere sport moc vážně, třeba pana Proktora nebo pana Giba, ale schytal jsem toho nejhoršího ze všech, pana Liče. Lič je týpek, co měl být spíš seržantem v armádě a pořád řve. Rodrik mýval Liče taky a to je v podstatě hlavní důvod, proč už s žádným sportem nechce nic mít. No, první opravdový trénink je zítra. Doufám, že mě vyhodí a budu zase moct hrát videohry. Brzo se má začít prodávat Šílený čaroděj 2 a prý je skvělý. Čtvrtek. Dali mě do týmu s kluky, co skoro neznám. První, co Lič udělal, bylo, že nám rozdal dresy a chtěl, abychom vymysleli pro tým nějaké jméno. Navrhnul jsem, že se můžeme jmenovat Šílení čarodějové a že by nás pak třeba Game Hut sponzorovala. Ale nikomu se ten nápad nelíbil. Jeden kluk řekl, že bychom měli tým pojmenovat Red Sox, což byl podle mě úplně ujetý nápad. Red Sox jsou především baseballový tým a kromě toho máme modré dresy. Ale všichni ostatní byli z toho nápadu nadšení, takže tohle jméno vyhrálo. Tým se tedy dohodl, že se budeme jmenovat Red Sox a u červených ponožek už zůstalo. Pak jsme začali trénovat. Lič s Boonem nás nutili běhat a dělat sklapovačky a ještě spoustu dalších věcí, co neměly s fotbalem nic společného. Mezi sprinty jsem se obvykle sešel u Pítka ještě se 2 kluky, co byli taky alfa minus minus. A vždycky, když jsme zpátky na hřiště zrovna neletěli, Lič na nás řval: "Hoďte tím zadkem, ať jste tady!" Říkali jsme si s těmi kluky, že by byla sranda, až to na nás příště zakřičí, běžet k němu zadkem napřed. Takže, když na nás zase zahulákal, ať hodíme zadkem, tak jsem jim vážně hodil a utíkal jsem k němu pozadu. Ale ti zbylí 2 kluci mě v tom totálně nechali. Lič můj smysl pro humor neocenil a dal mi oběhnout 3 kola navíc. Když mě táta po tréninku vyzvedl, řekl jsem mu, že to s tím fotbalem nejspíš nebyl zrovna dobrý nápad a že by mi možná měl dovolit toho nechat. Táta se ale strašně rozčílil a řekl: "Žádný můj syn se nevzdává." Což ale není vůbec pravda. Já se vzdávám pořád a Rodrik taky. A pokud vím, Manny už je asi ve 3. nebo 4. školce. No, ale mám takový pocit, že jestli se chci z toho fotbalu vyvlíknout, budu na to muset nějak jinak. Pátek. Od té doby, co jsem začal hrát fotbal, spotřebovávám oblečení 2krát tak rychle. Už dávno nemám vůbec nic čistého na sebe, takže tahám všechno oblečení z hromady špinavého prádla. Dneska jsem zjistil, že recyklovat takhle použité oblečení může být riskantní. Šel jsem po chodbě kolem několika holek a z jedné nohavice mi zrovna vypadly použité slipy. Pochodoval jsem dál jako by nic a doufal jsem, že si ty holky budou myslet, že ty slipy nejsou moje. Ale tohle rozhodnutí se mi pěkně nevyplatilo. Za chvíli se ze školního rozhlasu ozvalo: "Na chodbě se našly chlapecké slipy podepsané Greg H. Majitel, ať si laskavě vyzvedne svoje prádlo v kanceláři." Asi bych se měl rychle naučit prát, protože fakt už nemám moc na vybranou. Dneska na fotbalovém tréninku určil pan Lič všem, na jaké pozici budou hrát v neděli při prvním zápase. Mně řekl, že budu sběrač. A to mi znělo docela dobře, takže když jsem přišel domů, pochlubil jsem se Rodrikovi. Myslel jsem, že to na Rodrika udělá dojem, ale on se jen smál. Řekl mi, že sběrač vůbec není žádné opravdové postavení na hřišti. Je to prostě kluk, který nosí zpátky míče, když se zakutálejí kam nemají. Pak mi ukázal knížku o pravidlech, kde byly vypsané taky všechny pozice a sběrač tam fakt nebyl. Rodrik si ze mě pořád utahuje, tak asi budu muset počkat až do víkendu, jestli je to pravda.
Pondělí. Dneska jsme hráli první fotbalový zápas a ukázalo se, že Rodrik měl s tím sběračem pravdu. Celý zápas jsem tahal míč z ostružin a řeknu vám, že tedy velká zábava to nebyla. Duben. Pátek. Dneska jsme hráli druhý fotbalový zápas. Někdo z dospělých se nabídl, že bude podávat míče, takže já jsem celou dobu proseděl na lavičce. Byla tam fakt hrozná zima. Tak jsem se zeptal táty, jestli si můžu vzít z auta bundu, ale řekl, že ne. Prý musím být připravený, kdyby se trenér rozhodl poslat mě na hřiště a prý to budu muset vydržet. Měl jsem chuť tátovi říct, že na hřiště se dostanu leda v poločase, až mě tam trenér pošle vysbírat slupky od pomerančů. Ale mlčel jsem a snažil jsem se nenechat si chrániče přimrznout k holením. Když zapadlo slunce, začala být fakt velká zima. Dokonce tak velká, že Mackie Creevy a Manuel González šli a donesli si z auta Creevyových spacáky. Ale táta mi pořád ještě nedovolil dojít si ani pro bundu. Během oddechového času jsme všichni šli na poradu. A když trenér viděl Mackieho a Manuela, řekl jim, že je pro zbytek zápasu omlouvá a ať si jdou sednout do auta. Takže Mackie a Manuel si pěkně seděli ve vyhřátém teréňáku, kdežto já musel zůstat na studené kovové lavičce v šortkách. Pondělí. Fakticky budu muset začít něco dělat s tím prádlem. Už asi 3 dny nemám čisté slipy, tak místo nich nosím plavky. Dneska jsme měli tělák a když jsme se převlékali do trenýrek, tak jsem úplně zapomněl, že mám ve spod svoje spída. Po škole jsme zas měli fotbalový zápas, ale v poslední době se dost oteplilo, takže zima mi už starosti nedělala. Hrálo se asi tak 20 minut, když nás pan Lič všechny 3 odvolal z lavičky a poslal nás na hřiště. Zřejmě si nějaký rodič stěžoval, že jeho syn nehraje a tak žákovská liga vydala nové pravidlo, že nastoupit musí všichni. Ani jeden jsme nedávali na hru pozor, takže když jsme přišli na hřiště, neměli jsme ponětí, co dělat nebo kam se postavit. Kluci z týmu nám řekli, že mužstvo soupeřů hraje přímý kop a že si máme stoupnout vedle sebe, udělat zeď a míč blokovat. Pak rozhodčí hvízdnul, kluk z druhého týmu se rozeběhl na balón a kopl rovnou na nás. No, tu branku jsme moc dobře neochránili. Před letícím míčem jsme se skrčili a soupeř dal gól. Pan Lič nás všechny 3 odvolal ze hry při nejbližší příležitosti a strašně nás seřval, že jsme nestáli a nezablokovali míč. Ale řeknu vám jedno. Když si mám vybrat, jestli se nechám seřvat nebo si dám napálit do obličeje fotbalový míč, není co řešit. Pátek. Dneska po večeři vzal táta mě a Rodrika do kina. Ale ne proto, že by nám chtěl udělat radost. Jenom se potřeboval dostat z domu. Vzpomínáte, jak jsem vyprávěl, že máma měla před pár měsíci sportovní záchvat? Nechala toho hned po 1. hodině. Ten první den, co šla do posilovny, jí táta vyfotil vystrojenou ve cvičebním úboru a dneska přišly ty hotové obrázky. Fotolaboratoř pošle vždycky od každého negativu 2 fotky. A tak táta z legrace vzal ty 2 obrázky mámy, napsal na ně popisky a celé to vyvěsil na ledničku. Visely tam 2 naprosto stejné obrázky a na jeden z nich napsal před cvičením a na ten druhý po cvičení. Byl na sebe docela pyšný, že ho ten vtip napadl, ale mámě to tak zábavné nepřišlo. No, zkrátka táta měl asi pocit, že by bylo dobře zmizet dneska na chvíli mámě z očí. Šli jsme do nového kina, které se zrovna otevřelo v nákupním centru. Koupili jsme si lístky, pak jsme šli dovnitř a dali jsme je uvaděči, což byl teenager ostříhaný na ježka. Nejdřív jsem ho vůbec nepoznal, ale táta zjevně ano. Přečetl jsem si jmenovku a nevěřil jsem vlastním očím. Byl to Lenwood Heat, ten lump, co dřív bydlel u nás v ulici. Když jsem ho viděl naposled, měl dlouhé vlasy a zrovna někomu podpaloval popelnici. Teď ale vypadal, jako by vystudoval vojenskou leteckou akademii nebo tak něco. Na tátu zřejmě nový Lenwoodův vzhled udělal velký dojem a začali si spolu povídat. Lenwood mu vyprávěl, že chodí do vojenské akademie Spec Union a tady v kině, že pracuje jen během jarních prázdnin. Pak ještě říkal, že se na Spec Union snaží mít dobré známky, aby pak mohl studovat ve West Pointu.
A táta z ničeho nic zacházel s Lenwoodem jako se svým nejlepším kamarádem. Což bylo vážně šílenství, zvlášť vzhledem k tomu, jak to mezi nimi vypadalo dřív. No, zkrátka táta se s Lenwoodem zakecal, tak jsme si s Rodrikem koupili popcorn a šli jsme na film. A teprve v půlce promítání mi došlo, co to doopravdy mělo znamenat. Táta viděl, že vojenská škola dokáže udělat chlapa i z mladistvého delikventa, jako byl Lenwood Heath, a nebylo těžké si to domyslet dál. Že by mohla udělat chlapa i ze slabocha, jako jsem já. Jen se modlím, aby to tátu nenapadlo. Ale dost mi to dělá starost, protože po tom dnešním kině byl táta v tak dobré náladě, v jaké jsem ho už neviděl ani nepamatuju. Pondělí. Je to přesně tak, jak jsem se obával. Táta si celý víkend hledal informace o Spec Union a dneska mi řekl, že mě tam zapíše. A nejhorší na tom je, že noví rekruti se tam musí hlásit už 7. června, kdy mám mít prázdniny. Táta se mě snažil přesvědčit, že mi to ohromně prospěje a že po Spec Union budu v perfektní formě. Jenže vojenský výcvikový tábor zrovna není moje představa o ideálně strávených prázdninách. Řekl jsem tátovi, že to ve Spec Union nevydržím ani den. Především tam kluky v mém věku dávají dohromady s teenagery a to nemůže dělat dobrotu. Jsem přesvědčený, že ti starší kluci si na mě zasednou hned první den. Ale mnohem větší starost mi dělá situace kolem osobní hygieny. Vsadím se, že na Spec Union mají takové ty společné sprchy bez dveří. A to fakt není nic pro mě. V těchto věcech já potřebuju soukromí. Dokonce ani nechodím ve škole na záchod, pokud to není absolutně nezbytné. Pár tříd u nás ve škole má záchody svoje, ale ty taky nemůžu používat, protože každý zvuk, co tam člověk vydá, slyší potom celá třída. Jediná další možnost je použít záchody u jídelny, jenže to je jak v blázinci. Před pár týdny někoho napadlo začít házet mokrým toaleťákem a od té doby je to tam jako ve válečné zóně. V takovémhle prostředí se nemůžu soustředit, takže to v podstatě musím vydržet až domů. Před 2 dny se ale stalo něco, co celou situaci změnilo. Školník dal na záchody nové osvěžovače vzduchu. Pustil jsem do oběhu, že ty osvěžovače jsou ve skutečnosti bezpečnostní kamery, které mají odhalit, kdo hází tím mokrým toaleťákem. Nejspíš se to doneslo ke správným lidem, protože od té doby je na záchodě u jídelny větší klid než v knihovně. Takže hygienický problém ve škole jsem vyřešil, ale podobný trik mi na Spec Union nejspíš nepomůže. A vážně pochybuju o tom, že bych to dokázal vydržet celé léto. Věděl jsem, že tátu nepřesvědčím, aby změnil názor, tak jsem šel za mámou. Řekl jsem, že nechci jet někam, kde člověka nutí, aby si oholil hlavu a aby každý den v 5 ráno dělal kliky. Myslel jsem si, že se mnou bude souhlasit a že tátu přesvědčí, ať má rozum. Jenže to vypadá, že mi máma taky moc nepomůže. Řekla mi, myslím, že by ti uniforma strašně slušela. Středa. Bylo mi jasné, že potřebuju rychle nějak přesvědčit tátu, že jsem dost velký tvrdák a na žádnou vojenskou akademii nemusím. Tak jsem mu řekl, že chci chodit do skauta. Tátovi se ta myšlenka hrozně líbila. Dost se mi ulevilo. Krom toho, že potřebuju uchlácholit tátu, mám ještě další důvody, proč ke skautům chci. Za prvé, skauti se scházejí v neděli, což znamená, že bych mohl nechat fotbalu. A za druhé, je na čase, aby si mě ostatní kluci ve škole začali taky trochu vážit. V našem městě jsou 2 skautské oddíly. Oddíl 24, který je hned v naší čtvrti, a oddíl 133, který je asi tak 7 kilometrů od nás. Oddíl 133 každou chvíli opéká buřty a chodí do bazénu a tak, kdežto oddíl 24 dělá o víkendech pořád nějaké veřejně prospěšné práce. Já jsem tedy rozhodně spíš typ do oddílu 133. Důležité teď je, aby se táta o oddílu 24 vůbec nedozvěděl, protože pak by mě určitě nutil zapsat se k nim. Dneska jsme jeli na nákup a oddíl 24 zrovna v parku uklízel. Naštěstí se mi v poslední vteřině povedlo odvést tátovu pozornost tím, že jsem zakřičel: koukni, tati, orel bělohlavý, a táta kde? A skauty naštěstí neviděl. Neděle.
Tak jsem absolvoval první schůzku skautů a naštěstí v oddíle 133. Přemluvil jsem Rowleyho, aby se tam přihlásil se mnou. Když jsme přišli do klubovny, čekal tam na nás pan Barrett, to je vůdce. Já a Rowley jsme museli složit slib a udělat ještě pár dalších věcí a bylo to. Dokonce jsme dostali i skautské kroje. Rowley byl spokojený, protože si v kroji připadal jako frajer, ale já byl rád, že mám pro změnu něco čistého na sebe. Oblékli jsme si kroje, přidali se k ostatním a začali pracovat na odborkách. Odborky, to jsou takové ty placky, co člověk dostane, když se naučí dělat různé mužné věci. Začali jsme si s Rowleym listovat příručkou odborností, že si vybereme, na čem začneme pracovat. Rowley chtěl dělat něco těžkého, třeba přežití v divočině nebo fyzickou kondici, ale rozmluvil jsem mu to. Řekl jsem, že bychom měli začít něčím jednoduchým, tak jsme se dohodli na vyřezávání. Jenže vyřezávat bylo mnohem těžší, než jsem čekal. Trvalo to celou věčnost, než člověk z kusu dřeva něco vydlabal a Rowley si do 5 minut zarazil třísku. Šli jsme pak za panem Barrettem a zeptali se ho, jestli bychom nemohli dělat něco méně nebezpečného. Pan Barrett navrhl, že jestli nám dělá potíže dřevo, mohli bychom místo něj použít třeba mýdlo. V té chvíli mi bylo jasné, že jsem si oddíl 133 vybral správně. Začali jsme s Rowleym vyřezávat z mýdla, ale pak jsem přišel na něco fakt skvělého. Když člověk mýdlo hodně namočí, tak ho může rukama vytvarovat, jak chce. Tak jsme odložili nože a mýdlo jsme do příslušného tvaru mačkali. Nejdřív jsem udělal ovci. Ukázal jsem ji panu Barrettovi a on si na mém seznamu odškrtl jednu řezbu. Fakt jsem nevěděl, co udělat dál, tak jsem tu ovci prostě otočil a odevzdal ji jako Titanic. A věřte nebo ne, pan Barrett mi tohle uznal taky. Ještě povídá, ano, Titanic poznávám, to byla strašná tragédie. Takže já i Rowley jsme dostali placku za odbornost a přišpendlili jsme si ji na kroj. Když jsem přišel domů, na tátu to udělalo fakt dojem. Kdybych věděl, že mu ke spokojenosti stačí takhle málo, byl bych se dal ke skautům tak před půl rokem. Květen. Pondělí. Dneska jsem se při večeři táty zeptal, jestli by nechtěl jet tábořit. Jenom já a on. Hodně jsem studoval skautskou příručku a fakt bych mu rád předvedl, co jsem se naučil. Táta se do toho zrovna nehrnul, ale máma prohlásila, že to je skvělý nápad. Řekla, že máme vyrazit hned tenhle víkend a že by Rodrik mohl jet taky, že prý by to pro nás 3 byla skvělá příležitost upevnit si vztahy. Sobota. Dneska jsme já, táta a Rodrik vyjeli tábořit. Vybral jsem místo, kde se dala dělat spousta mužných věcí. Cestou na tábořiště obloha potemněla a pak začalo pršet. Moc velké starosti mi to nedělalo, protože stan je nepromokavý a máma všem zabalila pláštěnky. Ale když jsme dojeli na tábořiště, stálo na něm asi 15 cm vody. Byli jsme dost daleko od domova a táta prohlásil, že si budeme muset najít nějaké místo na přespání. To mě fakt naštvalo, protože hlavní účel tohohle výletu byl, že jsem chtěl na tátu udělat dojem svými tábornickými schopnostmi a teď to vypadalo, že budeme prostě bydlet v nějakém pitomém hotelu. Táta našel hotel a vzal nám pokoj se 2 postelemi a rozkládacím gaučem. Chvíli jsme koukali na telku a pak jsme se začali chystat do postele. Táta šel dolů do recepce stěžovat si, že topení je moc hlučné, tak jsem zůstal v pokoji s Rodrikem sám. Šel jsem si do koupelny vyčistit zuby a když jsem vyšel, Rodrik koukal ven kukátkem a řekl něco, co mě úplně rozhodilo. Řekl, že venku je Holly Hillsová se svou rodinou a že bydlí v pokoji přímo proti nám. To jsem musel sám vidět, tak jsem ho odstrčil a kouknul se do kukátka. Chodba byla úplně prázdná a než jsem si uvědomil, že je to trik, Rodrik do mě pořádně strčil a já jsem vyletěl ze dveří. A pak to bylo ještě horší. Rodrik za mnou zamknul dveře a já jsem zůstal trčet na chodbě jenom ve slipech. Bouchal jsem na dveře, ale Rodrik mě zpátky do pokoje nepustil. Dělal jsem pěkný kravál a uvědomil jsem si, že lidi v okolních pokojích začnou otevírat dveře, co se to jako děje. Tak jsem utekl za roh, aby mě nikdo v téhle trapné situaci neviděl.
Asi 1/4 hodiny jsem se plížil po chodbách a schovával se pokaždé, když jsem uslyšel hlasy. Chtěl jsem se vrátit do našeho pokoje a prosit Rodrika, ať mě pustí, ale pak jsem si uvědomil, že ani nevím číslo pokoje a všechny dveře mi připadaly úplně stejné. Taky jsem dost dobře nemohl jít dolů k recepci. Jediná možnost, která mi zbyla, bylo pokusit se najít tátu. Pak jsem si uvědomil, že táta je závislák na různé sladkosti. Věděl jsem, že dřív nebo později přijde k prodejním automatům a tak jsem se tam utábořil. Vmáčknul jsem se mezi automat na sladkosti a automat na limonády a čekal jsem. Trvalo to hodně dlouho, ale nakonec táta přece jen přišel. Ale víte co? Když jsem viděl, jak se táta zatvářil, tak jsem si skoro přál, abych byl zaťal zuby a šel na tu recepci. Neděle. Tak tenhle náš tábornický víkend byla už fakt poslední kapka. Prakticky jistě nemám šanci přesvědčit tátu, aby si to s tou Spec Union rozmyslel, takže se ani nebudu namáhat. Uvědomil jsem si, že mi zbývají jen 3 týdny, než mě tam odvezou, takže mám asi poslední šanci zabudovat u Holly Hillsové. Už dlouho sbírám odvahu na Holly promluvit, tak jsem si řekl, že teď nebo nikdy. Když jsme dneska jeli do kostela, snažil jsem se, abychom seděli hned vedle Hillsových. Nakonec jsme seděli 2 řady před nimi, což ještě šlo. A v té chvíli, kdy si všichni navzájem podávají ruce, šel jsem na to. Otočil jsem se k Holly a povídám: mír s tebou, Holly Elizabeth Hillsová. Ale tohle podání ruky bylo jen první krok v mém 2fázovém plánu. Chtěl jsem pak Holly zatelefonovat, a to s tím potřesením ruky použít jako záminku k rozhovoru. Že bych jí jako připomněl: ahoj Holly, tady Greg Heffley. Možná si mě pamatuješ z jednoho výjimečného mír s tebou. A ona se celá začervená. Úterý. Už to jsou 2 dny, co jsem si podával ruku s Holly a nechtěl jsem, aby uběhlo ještě víc času, než s ní budu zas mluvit. Dneska večer naštěstí nebyli doma ani táta, ani Rodrik, takže jsem věděl, že můžu telefonovat a nikdo mě nebude otravovat. Asi milionkrát jsem si zopakoval, co řeknu, a pak jsem konečně sebral odvahu zavolat. Vytočil jsem Hollyino číslo a telefon začal zvonit. Jenže v tom momentě dole zvedla telefon máma. Máma má hrozný zlozvyk začít vytáčet, aniž by se přesvědčila, jestli telefon nepoužívá někdo jiný. A dneska to udělala taky. Pokusil jsem se jí zarazit, ale marně. U Hillsových telefon zvonil a zvonil, až to někdo zvedl. Byla to Hollyina máma. Moje máma byla celá zmatená, protože k Hillsovým vůbec nevolala. Já jsem prostě zatajil dech a čekal jsem, až to skončí. Mámě a paní Hillsové chvíli trvalo, než se domluvili, kdo vlastně je na drátě. Jenže pak si začali klidně povídat, jako by se vůbec nic nedělo. Dlouze si vykládali o škole a nějaké příspěvkové komisi a tak. Nemohl jsem zavěsit, protože by máma slyšela cvaknutí a věděla by, že celou dobu byl na lince ještě někdo. Nakonec se máma s paní Hillsovou začali bavit o mně. Slyšel jsem, jak moje máma paní Hillsové povídá: no představte si, paní Hillsová, že ten malý povídá našemu Gregovi, že je pupan. Pupan, povídá paní Hillsová, co to je pupan? No tohle všechno jsem musel poslouchat. V té chvíli jsem ten telefon položil a šel jsem spát. Vypadá to, že telefonát mezi mnou a Holly se prostě odehrát nemá, takže to oficiálně vzdávám. Pátek. Dneska ve škole jsem slyšel Holly, jak se domluvá s kamarádkami, že večer půjdou na kolečkové brusle, a v hlavě se mi rozsvítilo. Po škole jsem se mámy zeptal, jestli by mě večer odvezla na stadion, a ona řekla, že ano, ale domů, že se budu muset svést s někým jiným. Tak jsem pozval Rowleyho, ať jde taky. Ovšem, než jsme stačili vyrazit, ztratil jsem jednu kontaktní čočku. A to znamenalo, že jsem si musel vzít záložní brýle. Jenže ty mají skla tlustá tak asi 5 cm a vypadám v nich směšně. Ale když nemám čočky nebo brýle, jsem slepý jako krtek. Měl bych asi být rád, že jsem se nenarodil jako pračlověk, protože bych nemohl lovit ani dělat nic užitečného. Jsem si jistý, že moji soukmenovci by se mě při první příležitosti zbavili. Asi bych se musel stát nějakým šamanem nebo tak něco, aby si všichni mysleli, že stojí za to si mě v kmeni nechat.
Když jsme jeli na stadion bruslit, dal jsem Rowleymu pokyny, jak se má chovat, kdybych se dal do řeči s Holly Hillsovou. Jak ho znám, úplně by mi u ní zkazil všechny šance. Ale škoda, že jsem s tím nepočkal, až jsme vystoupili, protože máma to zaslechla. Najednou povídá, Holly Hillsová? Povídáš Holly Hillsová? No ta byla ve školce jediná, kdo ve 4 letech ještě nosil plenky. No a když jsme zastavili před stadionem, vyskočil jsem dřív, než máma stačila říct ještě něco dalšího, co jsem slyšet nechtěl. Zaplatili jsme s Rowleym vstupné a šli jsme dovnitř. Vypůjčili jsme si brusle a postavili se k ochozu. Tam jsem se rozhlédl po okolí. Všiml jsem si Holly u snackbaru. Byla tam s partičkou kamarádek, takže se mi moc nechtělo hned jít za ní. V 9 DJ ohlásil párové bruslení. Hodně lidí se vážně spárovalo a Holly seděla u stolu úplně sama. Věděl jsem, že tohle je ta šance, na kterou jsem čekal. Vyrazil jsem k ní, ale pohybovat se na bruslích bylo mnohem těžší, než jsem čekal. Musel jsem se ze všech sil držet mantinelu, abych vůbec zůstal stát na nohou. Trvalo to celou věčnost a já jsem si uvědomil, že takhle ta písnička skončí dřív, než se k Holly dostanu. Tak abych to urychlil, sedl jsem si na zem a sunul jsem se k ní po zadku. Párkrát mě málem přejeli, ale konečně se mi povedlo dostat se ke snackbaru. Holly tam ještě byla a pořád sama. Čas se krátil, tak jsem to k ní musel vzít s kratkou přes loužičku limonády. Cestou přes snackbar jsem se snažil přijít na něco chytrého, co bych Holly řekl. Uvědomil jsem si, že teď zrovna nevypadám moc cool a věděl jsem, že budu muset říct něco fakt dobrého, abych to vyrovnal. Ale než jsem vůbec stačil otevřít pusu, řekla Holly 3 slova, která všechno změnila. Povídá, nejmenuješ se Fragley? Začal jsem jí vysvětlovat, že jsem Greg Heffley, ten, co vymyslel ten vtip, upadla jednomu psovi. Ale v tom momentě skončilo párové bruslení, přihnali se Hollyjiny kamarádky a odtáhli ji na dráhu. Vrátil jsem se na ochoz a zůstal jsem tam zbytek večera, protože, a to mi věřte, na bruslení jsem náladu neměl. Asi jsem si měl už dávno uvědomit, že mi Holly Hillsová nestojí za námahu. S člověkem, který si mě splete s Fragleym, prostě musí být něco v nepořádku. Tím jsem s holkama fakt skončil. Možná bych měl říct tátovi, ať zjistí, jestli se do Spec Union nedá nastoupit dřív, protože už nemá cenu, abych tady dál trčel. Červen. Pátek. Dneska byl poslední den školy a všichni kromě mě byli ve skvělé náladě. Všichni ostatní se těšili, jak se budou o prázdninách bavit, ale já se můžu těšit takhle na sedy lehy a pochodová cvičení. Při obědě nechávali všichni kolovat svoje ročenky, aby jim je ostatní podepsali. A když se mi ta moje vrátila, na poslední stránce bylo tohle. Nebuď vůl, buď cool. A podepsáno to bylo Frája. Nejdřív jsem nemohl přijít na to, kdo to ten Frája je, ale pak mi došlo, že jenom Rowley. Před pár dny stál u skřínky jednoho staršího kluka a ten chtěl, aby mu Rowley ustoupil. Takže mu řekl, uhni od mojí skřínky, Frájo. Takže Rowley si teď asi myslí, že Frája je jeho trvalá přezdívka nebo co. Jenom doufám, že nebude chtít po mně, abych mu tak říkal. Listoval jsem stránkami, abych zjistil, kdo ještě ročenku podepsal a u jednoho zápisu jsem nadskočil. Byl od Holly Hillsové. Jednak použila moje skutečné jméno, takže od pátku od večera asi už přišla na to, kdo jsem. A krom toho na konci připsala ozvi se. Tak to si buďte jistí, že ji vezmu za slovo. Napsala, Gregu, zrovna moc dobře tě neznám, ale asi seš docela fajn. Ozvi se. Holly. Podal jsem ročenku Rowleymu, aby se podíval, co mi Holly napsala. Jenže pak mi ukázal, co napsala do ročenky jemu. A vedle toho ten můj zápis trochu ztratil glanc. Stálo tam, milý Rowley, jsi skvělý a je s tebou zábava. Doufám, že budeme příští rok ve stejné třídě. Buď pořád tak fajn. S láskou, Holly. Za pár minut se ke mně dostala Hollyjina ročenka a měl jsem možnost jí podepsat. Tak jsem tam napsal, milá Holly, jsi moc fajn holka a tak, ale beru tě jenom jako kamarádku, tvůj Frája. Podle mě jsem zrovna Rowleymu hodně pomohl.
Nechci se koukat na to, jak mu Holly Hillsová zlomí srdce, protože pravda je taková, že holky umějí být občas dost kruté. Sobota. Dneska jsem měl jediný den letních prázdnin a musel jsem ho strávit na polonarozeninách Seta Snelly. Zeptal jsem se mámy, jestli nemůžu zůstat doma, abych si ten den aspoň trochu užil, ale ona prohlásila, že na ten mejdan jdeme jako rodina. Táta se ani nenamáhal něco namítat, protože věděl, že on se z toho taky nevykroutí. Takže v jednu odpoledne jsme všichni napochodovali naproti ke Snellovým. Kdykoliv se Snellovým narodí mimino, tak asi po půl roce uspořádají velkou oslavu půl narozenin a pozvou všechny sousedy. A zlatý hřeb každých těch půl narozenin je, že si dospělí stoupnou do fronty a pokoušejí se mimino rozesmát. Dospělí vyvádějí strašné pitominy a absolutně se strapňují. Zatím jsem byl na úplně všech půl narozeninách u Snellových a ani jedno mimino se nikdy nezasmálo. Všichni vědí, že skutečný důvod, proč Snellovi ty mejdany pořádají, je ten, že touží vyhrát hlavní cenu $10 000 v soutěži Nejzábavnější americká rodina. No a letos se Snellovi fakt vytáhli. Měli tam klauna, co dělal zvířata z balónků a nafukovací skákadlo pro děti. Všichni se naobědvali a v 3:30 začalo to hlavní. Snellovi donutili všechny dospělé, aby se postavili do fronty před setem a každý se měl postupně snažit ho přimět, aby se usmál. První byl pan Henrich. Začal kvákat jako žába a trapně poskakovat. Všiml jsem si, že táta stojí na konci fronty a vypadá dost nervózně. Jednu chvíli jsem si šel kolem něj pro koláčky a on mě zastavil. Řekl mi, že jestli ho z téhle situace dostanu, budu to mít u něj hodně dobré. Říkal jsem si, že to je dost legrace, když táta chce ode mě, abych pro něj něco udělal, zvlášť vzhledem k tomu, že mě zítra veze do vojenské akademie. Ani mi celkem moc nevadilo nechat ho, ať se kroutí. To ale taky neznamenalo, že se chci koukat, jak táta vyvádí jako pavián před všemi sousedy. Říkal jsem si, že se nenápadně ztratím a půjdu domů, abych si tu trapnou podívanou ušetřil. V té chvíli jsem ale uviděl Mannyho na druhém konci verandy, jak se hrabe v setových dárkách. Manny našel dárek, který byl od naší rodiny a roztrhnul obal. Jak jsem viděl, co to je, bylo mi jasné, že se situace už brzo hodně zkomplikuje. Byla to totiž modrá pletená deka, přesně taková, jakou míval Manny, když byl malý. A bylo jasné, že si Manny zrovna našel úplně novou cicku. Šel jsem k němu a řekl jsem mu, že tu deku bude muset vrátit, protože je pro miminko a ne pro něj. Ale Manny ji nepustil. Když si Manny uvědomil, že mu hodlám deku sebrat, otočil se a hodil ji přes zábradlí. Deka přistála na větvi stromu. Bylo jasné, že ji musím dostat zpátky, než na to přijde máma. Tak jsem sešel z verandy a začal jsem šplhat na ten strom. Už jsem ji skoro měl, ale v tom mi ujela noha a zůstal jsem tam viset. Pokoušel jsem se vytáhnout zpátky nahoru, ale už jsem neměl sílu. Začal jsem volat o pomoc, ale pak jsem si moc přál, abych na sebe byl radši neupozorňoval. Přesně ve chvíli, kdy se všichni přišli podívat, co se děje, mi totiž povolili kalhoty a svezli se mi ke kotníkům. Ono by se to nestalo, kdybych měl na sobě svoje vlastní kalhoty. Jenže od té doby, co se mi ty sváteční celé zapatlaly čokoládou, jsem se nějak nedostal k tomu, abych je vypral. Takže jsem si půjčil jedny Rodrikovi a ty mi byly tak o 2 čísla větší. Nakonec ke mně táta přiběhl a pomohl mi dolů, ale pan Snella to předtím stačil všechno natočit. A něco mi říká, že tentokrát má fakt slušně zaděláno na tu hlavní cenu v Nejzábavnější americké rodině. Táta mě hnal domů a já jsem myslel, že na mě bude hrozně naštvaný. Ale pak se ukázalo, že ta moje nehoda se stala přesně ve chvíli, kdy na něm byla řada šaškovat před Setem Snellou, takže jsem ho vlastně zachránil. A představte si to, táta si myslí, že jsem to celé sehrál jenom proto, abych ho z toho dostal. Dokonce mě plácnul přes záda a povídá, to mám ale syna. Nevymlouval jsem mu to. Naložil jsem si velkou mísu zmrzliny, sednul jsem si k televizi a snažil jsem se užít si zbytek svého jediného dne svobody, jak se dalo. Neděle.
Když jsem se dneska vzbudil, bylo 11:45. Nemohl jsem pochopit, proč jsem ještě v posteli, když mě táta měl v 8 ráno vést do Spec Union. Tak jsem šel